Jaký byl vztah kardinála Špidlíka k Velehradu? Co pro něho znamenal Velehrad? Pro něho Velehrad byl místem a symbolem zakoření cyrilometodějské ideje. Myšlenky těchto věrozvěstů a nějakého duchovního srdce pro Moravu a potažmo vlastně vůbec že naši Českou republiku, sepětí kultury a křesťanství, které ji obohacovalo, živilo, prostupovalo. A ten Velehrad prostě byl místem, kde se toto všechno nějak propojovalo. Samozřejmě kardinál Špidlík to místo zná velice dobře, protože tam strávil část své formace jako jezuita. On vstoupil do řádu, do noviciátu, vlastně ty první kručky řeholní prožíval v Benešově, ale poté, co nacisté jezuitům sebrali Benešovský dům, tak se nuceně musel posunout na Velehrad a tam strávil několik let. Takže tam se už formoval, připravoval se na to, že se jednou stane knězem a ve 46. roce odjíždí do Holandska, aby pokračoval ve studiích. A já si myslím, že člověk, když jako odkrývá vůbec tu spiritualitu, do které chce vstoupit, kde se chce stát řeholníkem, kde chce prožít celý život, tak ty první roky jsou velice cenné a drahé a určitě se obtiskávají do paměti člověka velice hluboce. Já myslím si, že tam právě otec Špidlík našel lásku k těm křesťanským kořenům naší země. On stále věřil, že když z ní budeme žít, tak budeme mít budoucnost. Jo, že to není nějaké pase, nějaká vyšeptalá minulost, ale je to něco naprosto živého. Proto si také potom přál být na Velehradě pohřben, protože ta jeho touha najít nějaký most mezi křesťanstvím východního a západního režimu, kterou viděl naprosto prožívanou právě na našem území, že tady se nějak ty dva světy stýkají, tak on jich chtěl jaksi korunovat tím, že tam po své smrti nechá uložit i své ostatky a že tam nějak bude přítomen, protože mu na tom místě záleží. No a samozřejmě mohli bychom se dál začít bavit o tom, co si asi pod cyrilometodějskou ideou, myšlenkou představoval, co tím mínil. Nicméně Velehrad pro něj bylo to centrum, kde je naprosto jasné, že se ta myšlenka dá žít a že je životná i dnes. Konec konců samozřejmě věděl velice dobře, co se odehrávalo na Velehradě poměrně krátce před pádem komunismu, předcházejícího režimu a věděl, jak to místo je drahé tady pro Moravany, vůbec pro naše občany. A to bez diskuze. A kdybychom se dostali teda hlouběji k tomu, co pro něho představovala ta cyrilometodějská tradice? On v ní viděl několik důležitých prvků. Ten jeden viděl v té srozumitelnosti, nebo v tom přeložení, vyjádření něčeho velmi hlubokého, můžeme říct i poměrně jaksi složitého na pochopení, jako jsou právě pravdy víry, nějaké poselství, které má naplnit život člověka nebo směřovat. A to viděl v Cyrilovi a Metoděvi. Takže jasně, jednoduše říci hluboké a možná ve svém prazákladu úplně jednoduché pravdy sdělení. A to, že Cyril s Metodějem toužili tu sdílnost dosáhnout i tím, že se snažili nějak jaksi přiblížit jazyku zdejšího obyvatelstva a přeložit, překládat texty, aby byly srozumitelné a k tomu ještě vymyslet vůbec písmo, to je naprosto jasným znakem, že ano, tady o to jim šlo. Druhý bod byl, že přístup Cyrila a Metoděje těchto věrozvěstů člověku byl takový komplexní a to se vůbec dá vystupovat na celém křesťanském východě a je to velmi jasně viditelné, zachytitelné v knihách kardinála Špidlíka a to je totiž pohled na člověka, na osobu. A člověk, osoba je více, než co o něm víme. A když se chceme podívat na druhého, jak je krásný, jaký je, nebo kdo vlastně je, spíše toto, kdo, tak ho nebudeme posuzovat jenom podle nějakých jeho malicherných nedokonalostí,
ale prostě k němu přistoupím jako k tajemství. Takhle s takovou úctou svatí Cyril jsme to těm přistupovali ke zdejšímu obyvatelstvu. A ne, že oni by se snažili nějak ovládnout kulturně toho, za kým jdou, ale snažili se zjistit, kde vlastně je, v čem žije, co prožívá, po čem touží, a snažili se mu sdělit, čím žijí oni a kde vidí, že ten život může být, jak lze i jejich život potom stvárnout.